V souvislosti s instalací inteligentního dopravního systému v Hradci Králové bychom chtěli upozornit řidiče na povinnost dát chodci na přechodu či cyklistovi na přejezdu přednost při odbočování jak vpravo, tak vlevo. Dle zákona je možné, že odbočující řidiči mají zelenou a zároveň mají zelenou také chodci za křižovatkou. Nyní se stává bohužel, že někteří řidiči jezdí takzvaně po paměti a nevšimli si, že se změnila signální doba některých semaforů. Nyní jsme v ulici v Lipkách, kde již jsou nové semafory instalovány, zatím samozřejmě bez napojení na celkový systém. A je zde malá změna, kdy vozidla jedoucí z vedlejší komunikace v Lipkách vyjíždí na ulici Střelecká, zároveň do intervalu, kdy chodci přecházející Střeleckou dokončují svůj pohyb. Toto není chybou, je třeba si uvědomit povinnosti řidiče při jízdě křižovatkou. Na řízené křižovatce máme semafory buď s plnými, či směrovými světly. V obou případech je ale řidič povinen dát přednost přecházejícím chodcům. Na situaci, že zároveň s jejich zelenou budou přecházet chodci, upozorňuje řidiče blikající oranžový panáček. Tyto signály budou i na těchto ramenech z vedlejší ulice raději doinstalovány, aby nedocházelo k situacím, kdy řidiči po paměti jedoucí jsou náhle překvapeni chodci. Dalším nešvarem je na řízených křižovatkách situace, kdy řidiči na zelený signál vyjedou křižovatky, ačkoliv je situace za křižovatkou taková, že nelze pokračovat dál. Zákon v tomto případě zakazuje řidiči do křižovatky najíždět. Výjimkou je ustanovení o odbočování vlevo, kdy dává řidič přednost proti jedoucímu, ale opět, pokud řidič vidí, že vlevo je situace neprůjezdná, neměl by do křižovatky vůbec najíždět. Dále je na řízené křižovatce zakázán otáčení se. I tento případ se často stává a řidiči tak jízdou do protisměru ohrožují chodce, kteří mají ve volném směru zelený signál.